historicky první videjko na YouTube. To bude hrozný. Čau lidi, já jsem Niko a tady za mnou je koberec pro Charlieho Šrámka. Ty, kteří vůbec nevědí, o co jde, tak vyrábím koberečky pod značkou Nikorax, kterou jsem, dejme tomu, založil vlastně. A vyrábím ručně vyráběné koberečky. S Charliem jsme domluvení na tom, že mu vyrobím kobereček do jejich shopu Creases. A jak ale můžete vidět, tak za mnou jsou ve finále nakreslený 2 koberce. Pro Charlieho mám vlastně takový malý překvapení, protože jsme domluvení na tom, že mu udělám vlastně ten, co je níž, ten větší. A o tom, co je nad ním vlastně, ten celý nápis Creases, tak o tom vlastně neví, takže to pro ně bude malý překvápko. A doufám, že ho to potěší, takže jdeme na to. Teď si ukážeme, jak taková výroba probíhá, jak to vlastně vypadá. Jak můžete samozřejmě vidět, tak kobereček není úplně na začátku výroby. Kobereček už jsem začal vyšívat. Bohužel jsem nenatáčel hnedka za začátku, protože mě to napadlo až později, že vlastně když dělám kobereček pro Charlieho, takže bych to mohl nějak zdokumentovat a už nějakou dobu přemýšlím nad tím, že začnu točit nějaký content, co se koberečku týče na YouTube, jelikož se k tomu dost věnuju a už jsem tomu docela dost dal. Takže si myslím, že tohle to bude dobrý začátek nějakého koberečkového YouTube kanálu a pojďme na to. Ty jsi to přišla zkontrolovat. Takže jak to vidíš? Vyjde to, nevyjde. Je to fousový, když tak budeme muset okrást nějakou babču, co doma plete po večerech. Jako mohlo by to. No, tak půjdeme teď asi. Kam? Ven. Co venku? Dokoupit vlny. Jaj, dneska po kolikáté už? Po druhý. Ne, fakt musíme jít. Pojď se mnou. Tak my jdeme. Ono už jdeme zavřeno. Fuck. Co budeme robit? Teď už, počkej. Teď už nic. Takže to musí být. Vidíte ten kousek? Vidíte ten kousek? To je přesně kousek, který pořád nemám. A i když jsem potřeboval všechnu tu vlnu, kterou jsem našel ještě u mamky doma, co jsem tam měl vlastně schovaný ze starých zásob, tak to stejně nedalo. Všechny galanterie jsou zavřený a všechno a otvírají se až pondělí, takže já jdu teďka ještě v oběd random obchody po Pardubicích, pokusit se najít přesně tu vlnu, stejný rozměr, stejný materiál, aby to bylo dneska hotový, nebo dneska vyšitý vlastně. Takže tak. Se daří, tak se daří, no. Vlny jsme našli na černou, to moc nevypadá teda. No, tak ještě vedle, no. Máme stejný rozměr a dokonce prostě to mají stejně spletený, takže... Takže jsme pořídili dobře. Opič. Kobereček je vyšitej. S tím, že teda jsme sehnali vlny od jiného výrobce. Každopádně materiál je stejný a byť tady ten výrobce je jiný, tak vážně tam byly prostě jediná tady ta černá tam byla a je to stejný rozměr
a dokonce je to i úplně stejně navázaný, takže vlastně to netvoří nějakou jako jinou strukturu a tak. Tohle je i takový malý tip jako pro jiný taftery, aby když budete třeba v situaci jako já dneska, že jsem musel prostě koupit tu vlnu vlastně jinou od jiného výrobce, tak abyste si dali pozor na to, aby ty vlákna aby byly motaný vlastně stejně a aby to bylo ze stejného materiálu, aby vám to vlastně netvořilo nějakou jako jinou strukturu, nebo potom, když vlastně jsou namotávaný jinak ty vlny, tak ten koberec tak může házet jiný odstín, takže na to si dávejte pozor a ať se vám něco takového nestane, že prostě koupíte tu vlnu od 2 nějakých různých výrobců a aby vám to neudělalo nějakou paseku na tom koberečku. Takže, co jsem tady u kuchtě? Dobře. Takže, hej, co jsem vybral? Na barevné kombinace. Takže určitě červenou. Samozřejmě zelenou. Taký tip pro začínající taftery. Tak vždycky, úplně vždycky počítejte s tím, že to, jak vypadá ta barva, ta vlna takhle prostě v klubíčku, tak ta barva vypadá jinak, už když ji jenom rozmotáte, nebo ji namotáte jinak, tak už to vypadá jinak, prostě nevím, to světlo se prostě otováme a jde vám na to oko prostě nějak jinak, já nevím, ale vždycky to prostě, ta vlna vypadá potom jinak a hlavně to vypadá úplně jinak, když vlastně je to už všitý na tom koberci a ty vlákna tam jsou vlastně takhle jako proti vám. Hlavně to stmavné a fakt vás to kolikrát může překvapit. Mě většinou mile to teda překvapilo, že to chytlo ještě lepší odstín, ale taky se vám může stát, že to je napad, takže když fakt budete dělat nějakou zakázku, kde chcete fakt, aby ty barvy seděly, tak si to radši zkuste nejdřív vyšít na nějaký kousek, zkusit ty barvy k sobě, ať víte. Takže máme červenou, zelenou, modrou, tuhletu, ještě žlutá, tady ta žlutá, oranžovou, takovouhle, v neposlední řadě, vlastně poslední řadě, fialová, protože ta je prostě po piči. 6 barev, které budou vlastně takhle nějakou, nevím ještě, jak budou vedle sebe, ale budou takhle rozprostřený vlastně na ten koberec, kobertou. Jak tam dala ještě růžovou? Jako teoreticky, jako to... A vyměnila ji za červenou. Ne, červená to tam musí být. Tak za modrou. Ale ne, to tam musí být. Tak za zelenou. Ty tam musí být. Tak dobře, tak přidáme ještě jednu barvu a bude to růžová. Že kterou první? Já bych viděl růžovou na jeden z konců. A to si zavřel oči a viděl jsi to? Jo. Jaj, to jsou taktiky. Růžová stopro na nějaký konec. Já to jdu vymyslet. Vydrž, prťka, vydrž. Jak provedeme řez? To líbí. Myslím, že to je hej. Že to bude cool. Zdravím. Dobré do. Tak dopo nebo odpo? Teď jsi mě úplně zblbla, ty. Zdravím. Dobré odpol. Jde tady a teď kobereček překvapení pro Charlieho. Překvápko, o kterým Charlie neví. Nebo ví, že bude mít nějaký překvápko, že dostane překvapení, ale neví, co to bude. Asi předpokládá, že to bude kobereček. Ale neví jaký. Takže tak. Bude to popíč.
Takže kobereček je zaklopený, teď se vlastně ještě oblepí kolem dokola tady, aby to bylo komplet vlastně uzavřený. A zatím teda vypadá nějak takto. Takže až to bude komplet zaklopený, zalepený celý, tak se vlastně obstřihne celý a potom půjdeme na holení. Takže pro dnešek je hotovo. Kobereček je teda zaklopený, je celý vlastně oblepený dokola, takže je full zaklopený a zítra se obstřihne, oholí a bude to finišované. Takže dneska je středa, zítra čtvrtek, dodělá se to a v sobotu jedeme za Charliem od Polko. Takže se těšíme. Takže čau zítra. Kobereček je hotov a jdeme ho nafotit. A objevilo tady z té stěny. Vypadají podle Hánové. Takže zkusíme tady nějaký fotečky. Dobré, Takže máme hotovo? ještě udělám nachánka, Áňa. Ideál. Kolik vám to jede? Za 10 minut. Tady je můj bro, Petr, řidič osobní. Jedeme na Nádro a cesta vlakem bude trvat cca hoďku a půl, to tam bylo, ne? Já nevím, co jsi to koumal. Hoďku a půl. No, jedeme za Charliem. Děkuji. Vším sám. Ukaž jak hodně. No. To je tohle. To je třeba. Jo? Tak tohle víme, jak vypadá. Tak to kolíka překvápko. Máš na tím něco? Opatrně na něho nosí kapsy takový nůž, jo? Kdyby jsi věděl, co ještě nosí. Dělej nám ho svý kabelky. Kámo, co to je? To barevné. Celé. Mám rozpět. To je takové slavnostní předávání, tak vezmou vlek. Já myslím, že bude pasovat, ne? Velice to, kámo. Povinně ty barvy, fakt skvělý. Já jsem právě měl jako takový nápad, že to bude symbolizovat jako prostě to, že prostě boty jsou barevný prostě a krabice jako. Super, kámo. Takže Taky moc ještě jednou. Super práce. Podporujte, to je fakt bomba. No máš hrozně hezký ten spodek, tak mluvím vidím poprvé. Děkuji moc. Moc toho cením. no já hlavně. Super práce. Takže lidi, oba dva koberečky jsme úspěšně předali Charliemu a setkání s Charliem bylo hodně příjemný. Charlie je mrtě v pohodě týpek a dokonce jsme i po tom předání tak jsme i pokecali, takže celkem fajn zážitek. Určitě dejte follow na Instagram Creases, na Charlieho e-shop s teniskama. Hodím vám odkaz na Creases e-shop do popisku videa. Určitě dejte like na tohleto video, dejte odběr na ten YouTube kanál, protože se chystám to trošku víc rozjet, dělat nějak pravidelně nějaký videa. Klikněte na zvoneček, ať vám neuteče žádný nový video. Určitě dejte follow na Instagram Nikorax, taky vám to hodím do popisku. A díky, že jste dokoukali tohleto video. Vidíme se zase u dalšího videa. Díky, čau.